Takže vidíte se u druhého videa z Arma 3 Alpha, ukázky nových funkcí a tak dál. Potom už budou nějaký záběry z misí a pořádný gameplay. Takže, jak vidíte, tak editor se dosti změnil. Funkce prakticky zůstaly stejný, až na nějaký nový dodatky. A jak, když se hodnete, tak tady tím s tím tlačítkem si můžete vybrat, jak to bude vypadat. Buď to obyčejný, teda buď to ten streamlined, co mám zapnutý teď, anebo tradiční, že tady napravo máte menu možností. Já si nechám tady ten streamlined a vysvětlíme si jednotlivý funkce. Tady se nastavují mise, jako editace misí, intra, konce s výhrou, konce s prohrou. To šlo už od starého Flashpointu snad. Já jsem to nikdy nepoužíval, mě to prostě nepřišlo nějak užitečný, ale je to tady. Dále tady máte normální ty, že jo, F1 až F7, tady to je normální hráč, skupiny, spínače, waypointy, synchronizace, značky, moduly. Tady, když třeba chci dát skupinu, Rifle Squad, OK. Tady bude trasy. A dáme jim třeba tady... Nebo ne, normálně pohyb, ať tady běhají jak trotlové. A cycle, ať to opakujou. Značky, a to mluví samo za sebe, musí tady dát nějaký název. Má tady značku. Moduly, ty se hodně změnily, na ty se koukneme potom. Tady mám připravený pár těch misí. Dále tady nahoře. Vyčistit misi, že to všechno smaže. Načíst, uložit. Uložit jako. A spojit s něčím. Tady je Intel. Čím se upravuje počasí. Tady jsem mi to napsal název mise, popisek, co možná nejkratší. Datum. Jde tady od roku 1982 až do roku 2050. Čas. Tady počasí. Tady je hodně věcí, které se, jak bych to řekl, rozšířily. Třeba, že to je předpověď. Čím nižší to bude, tím hezčí počasí tam budete mít. Čím vyšší, tím hnusnější počasí. Mlha, to mluví samo za sebe. Tam to funguje úplně stejně. Rain, což je déšť. Blesky. Vlny. To musím vyzkoušet. A vítr. Tady si můžete určit jeho... To jeho sílu. Nevím, co to je gusts. A jeho směr. Tady to je na začátku mise a tady to je v předpovědi. A doba změn, že se tady... To asi za jak dlouho nastane ta předpověď, já jsem to neskoušel, nemám tady často čekat do toho tak dlouho. A jako vždycky, nezávislí jsou přátelský ke komu. Takže já teď tady zkusím ty vlny dát na maxku. Dáme se semhle na břeh. Enter, můžu dát preview, nebo tady to zmáčknout a my se tak, jak jsem ji vytvořil, se mi teď přehraje, můžu si ji vyzkoušet. Takže. Ty jo, ale fakt, že se dělají velký vlny. Další demonstrace dám... Ne. Takhle. Blue for... Ship. A Southboat. Ještě musím dát... Player.
No ty jo, to jsou vly. Jsem si zkuste někam plavat. A teď jsem to chytil dobře, teď jsem jako surfař. Jak vidíte, tak ta fyzika těch lodí potřebuje trochu vylepšit. No tak k demonstraci si vln to úplně stačí. Takže já se opět přepnu semhle. Debug konzole, tohle je naprosto mimo mě, to vůbec nevím, co to. Co jsem teď udělal. To mi potom musí vysvětlit Craig. Functions Viewer, tady je seznam funkcí ARMY a tak dál. Tudíž si to tady můžete to, můžete skopírovat. A nevím ještě k čemu přesně to slouží, tohle se tak k obornému, i mě to nikdy moc nešlo. No na to se když tak koukneme potom, to jako. Config Viewer. Nemám tušení. No, textury a ID, to je to stejný. No, teď co se týče nastavení hráče, máte tady stranu Blue for frakci, tady je modrá, teda zatím jenom, a červená. Třídu. To je úplně to samý a tady si můžete vybrat, kdo chcete být. Speciální ve formaci, hráč, locked, hodnosti, info age, to je jak... To jsem používal v Armě 2, jenom když třeba jste měli to promluvit s civilistou. Jo, tak třeba z toho zeptali, jestli něco neviděl, a on řekl, jo, viděl jsem dva západní auta právě před chvílí. A nebo řekl, že nevím. To, co se tím nastavuje, třeba, nevím ještě přesně, jak se to používá. Azimut, to je tohle z toho kolečko. Tak kam jednotka směřuje. Dá se to taky dělat, že si vezmu tu jednotku, podržím shift a takhle s ní otáčím. Další konečně to tam přidali elevace, to je výška, v jaký je ta jednotka. Dáte tam, co chcete, když tam na třeba 50. A teď se na to kouknu, tak se objevím v 50 metrový výšce, spadnu na zem a zabiju se. To je asi tak všechno, no. Tady můžu koukat, jak jsem tady rozplátlej a... No, tady mi to napíše hlášení. No, time of death, žil jsem 7 vteřin. Dobře. No. Tak. To samý platí u vozidel. Skill to u prázdných vozidel, to je úplně jedno. Health, armor, to je snad jasný. Palivo, munice. Jo, pravděpodobnost přítomnosti.
To je, když se třeba na tolik, tak když se kouknu, tak je, je větší šance, že tam to vozidlo nebude, než bude. Což takhle pomáhá při tý, při randomizaci misí, protože jestli jste hráli kampaň, tak víte, že žádná, že ta mise, když jste ji hráli znova, tak není úplně stejná. Jednotky se změnily, má tam jinak rozházený hlídky. A teď tady to auto třeba zrovna je. Když dám restart. Tak jestli tam bude, tak jsem někde udělal chybu, což se mi stává poslední dobu dost často. Ještě, abych nezapomněl. Teď jsme vášnivě začali hrát War Thunder, tak očekávajte nějaký videa z toho, až se nám podaří sehnat. Až se nám podaří nahrát nějaký zápas, kde nejsme úplný dementi a to auto tady furt je. How? Nik je tady 37%, tak to dáme tady. Tak teď už tam to auto snad nemůže bejt. What the fuck? Jak jsem říkal v minulém videu, tahle ta hra mě občas vyloženě trolí. Shut the fuck up. Here, catch a grenade. Wow, check your fire. Wow, check your goddamn fire. Fuck. Málo jsem to povedlo. Jak vidíte, tak ragdoly zatím fungují, si se trochu kostrbatě, ale... Co? Má to pravděpodobnost přítomnosti 4%, jak to může být? Dobře, dám tam nulu. Jestli tam i teď bude, tak už to snad vyhodím z okna. To je určitě kvůli té BB3 kampani, jsme to nějak zanedbali, tak ta hra mě trolí, že nemůžu hrát Arnu 3, než doděláme tu kampaň. To budeme muset nějak asi o to ošvindlovat. No hurá, už tady to vozidlo není, že to trvalo. Catch. One, cease fire. Ups. Jak vidíte, tak AIčka jsou pořádný borci, jo, ty jako... Oproti Armě 3 jsou to úplný bohové války a... Armě 2, sorry. A dokážu vám pěkně to, pěkně na to držky. No, což já bych řekl, že to stá se všechno k editoru. Ještě, jestli se všimli dole, tak vám to ukazuje to... Grid, což je tady to na mapě, takhle se to hejbe hezky. Os, X, Y a Z. Z označuje výšku, takže když si takhle přejedu do moře, tak vidíte, že je to třeba v minusové výšce, protože je to podmořskou hladinou. Tu už to ukazuje výšku nad mořem. Tady je to stabilně 5 metrů. Že to tady stoupalo. 5,5. Bohužel to neukazuje výšku budov, ještě když na ně najedete, což mi fakt chybí, protože pak by tohle to mohlo být opravdu užitečný. Já nepotřebuju, je mi celkem jedno, jak je to vysoký nad mořem. Mně spíš to jde o to, jak je ta budova vysoká, abych na její střechu mohl dát nějaký ty žoborce. No, tak... No, ještě ty moduly. Takže tam to pryč. Moduly. Onech je hodně, já jsem ještě neskoumal, jo. Dá se to tady to nastavit různý, to je zase ten editor, jo, ten se hodně...
nezměnil. Jediný, co jsem zatím využil, je sites, to jsou nějaký oblasti. Tady můžete dát třeba základnu. 300 na 300. Aha, building occupation. How many soldiers? Jasný. No. Shape, frakce na to. Na to, no. Fast travel, to je... Potom se dá nastavit v editoru. Já to schválně... Dám takhle. Tady, a ještě tady dáme jedno město. Dáme civilian settlement. Teda třeba 150 na 150. Fast travel enabled. No, uvidíme, jak to bude fungovat. Dám se semhle. No, co se stane většinou, je, že to spavne auto někam do zdi a ono bouchne. Nebo prostě, že to spavne blbě. Což ještě je potřeba vychytat, ale zase je to jenom alfa. I tak mi trochu klesla FPS zhruba tak na 30. Ale jsou tu tu... jsou tu vojáci. A dokonce v tom autě. Budou tady u budov různě stát vojáci, budou tady chodit hlídky. Jak vidíte, tak tamhle je voják na věži, který je tak trochu buglej ve zdi. A tady stojí vojáci, u toho je někdo vevnitř? Ne? Jak tu je nejsi vevnitř? No samozřejmě by se s ním dal nějak vyhrát zase s tím, že s editorem a s příkazem asi, ale to teď nejsme. Tak jestli funguje to fast travel? Když si třeba sem? Jo. Tak Astrava asi nefunguje. Nebo nevím, jak to jak to funguje. A... Wow. No i to se mi nevěděl. O, sakra. Tak si budeme muset počít auto asi. Tak, pardon, tohle to. Mírné unešení. Měl bys tady, když jsem dal modul na civilní... Já nevím, settlement, tak to mám přeložit. Prostě vesnici. Tak by se tu měli naspawnovat panáčci, auta, všechno možný. Zatím z toho teda nic nevidím. Není třeba v baráku někdo? Hello? Ne. Tady. Sakra. No, tady je maník. Hej ty, počkej! A tím s těma nemůžete promluvit. Budou se dělat, co chtějí, nebudou se vás všímat. Pokud je nezastřelíte. A tam je... Proč se spawnují všichni tady nahoře? Jak vidíte, tak auta nefungují zase tak správně, oni se tady to... Ano, do prostě silnice takhle, takže se z toho dělají takový zátarasy. No.
okej, okay, jo, to se taky může stát. Tak samozřejmě, že ta fyzika potřebuje trochu dodělat. Tohle bylo divný. Ale to asi všechno tady k tomu. Tady jsem měl takový hustý buk. OK, tak tohle se definitivně. Tohle se toto je divný. Jej. Pozor, pane! Já si to... Jo, ještě jedna věc jsem zapomněl možná říct v minulém tom díle. Můžete si vzít, můžete jim brát uniformy, ovšem nemůžete si vzít uniformu, která patří někomu jinému, můžete si brát uniformy pouze své vlastní frakce, tudíž si třeba můžete vzít podábecký oblek, nebo uniformu pilota, ale pokud je to stejná frakce jako vy, protože Bohemka asi myslí na to, že v multiplayeru by v tomhle tom byl strašný zmatek, kdyby byl nějaký tým versus tým, protože by si kradli uniformy a pak by všichni stříleli do sebe. Protože já jsem od svého týmu, no to určitě, pizho. A tak dál. No ale jakož nahrávám už dost dlouho, tak tohle to vypnu. Co se vám tohle to video líbilo, příště už bude nějaký gameplay, nějaká pořádná mise. Nebo všeobecné seznámení s Alfou, našel jsem už hodně misí na to na Armaholiku. A uvidíme se příště. Ping. Sakra.